Tak já vás zdravím, jdu akorát ze školy a musím vám říct, že je tady strašná zima, já úplně mrznu. A teďko právě akorát jsem skončila a pojedu ke Kesi. Je tady Kesi, je pátý den, takže Kesi jsme přivezli v pondělí, což znamená, au, moje oči, úterý, středa, čtvrtek. Řekla jsem čtvrtek nebo pátek. No, každopádně Kesi je prostě vystáví pár dní, už je docela zabydlená a já ji dneska zase asi někam vezmu, možná na tak jako trošku pojezdit. Uvidím, totiž my jsme tam měli jít původně s kamarádkou a chtěli jsme jí tak nějak objevovat okolí stáje, akorát jak nemůže, takže jdu sama. A v tom případě to znamená, že si budu muset vymyslet nový plán. Tak já už jsem tady ve stáji, musím říct, že je to pro mě docela zvláštní, jak jsem jakoby nikde jinde, než bylo premium. Tak protože jsem byla, že o premium zvyklá natáčet úplně jako v pohodě, protože tam natáčel, že strašně moc holek a bylo to celkově takový, jak to říct, jako úplně jiný, ale tady jakoby lidi mají samozřejmě taky jako instagramový profily, kde sdílejí co to s mýma koňma, ale je to pro mě taky hrozně zvláštní tady takhle mluvit. Mám úplně jaký pocit, že se otočím a někoho prostě odní v těch dveřích a to člověk řekl, co to tady sakra dělá, to je a tak no, ale prostě tak no, každopádně jsem přijela ke Kesi, už tady si vydávám věci a prostě něco udělat, já uvidím, kde je místo, jestli místo na jízdárně nebo na takový naší kruhovce. Ona je to v podstatě zastřežená kruhovka, která se mě využívá jako taková minihala. Takže tak, no, uvidím, snad někde podjezdím. Kesiku, koukej. No jo. Kesi. Moc hodná holka. Kesiku, my jsme dojezdili, ty se tady mazlíš s kamarádem, byť. No jo, ale jsi moc hodná holka. Jíď. Fuj. Kesiku. Ano, moc hodná holka. Moc hodná holčička. Tak já už si tady takhle odstrojuju spící Kesi. Ne, já jsem ji dneska vzala jenom rychle okrokovat a byla hodná. Akorát teďko tady zdraví všechny kamarády a chce evidentně domů, takže já nemám moc čas povídat. Já se vám tady takhle jenom rychle musím pochlubit sadičkou. Víď, Kesíku, tu jste klidně, tu jste mohli vidět v holu. A sluší to, víď. No jo. Zvědavá kopínka a hodná. Kesínka, moc hodná Kesínka. Moc hodná Kesínka. Můžu mít otázku, proč je každý z mých koní rozbitej? Kesi? Jakoby já si myslím, že to tady nikomu nebude vědět, že mi stáje, ale... No. Ne, tam jsou mrtvičky, to ne. Kesíku, ty už jsi doma, víš? Ty už jsi doma? No jo. Podrbáme tě? Jo, moc hodná holka. Moc. Hádejte, kdo si tady sednul na prdel? Já. Ach jo, teď to sedlo.
Já jsem pak nešikovná. Tak já vás tady takhle zdravím zase se svým červeným obličejem a masnýma vlasama, ale to jsem jako a vtipná věc, jsem si právě odnášela půlku věcí do sedlovny, protože to mám jako trošku dál a nepoberu to všechno najednou. No a tak jako vycházím se stále, jdu si s tím sedlem, že za dva to držím, říkám si, jak jsem vánoční stromeček a koukám na ten kopec, jak to sejdu. Jo, snad nehodím držku, no, co udělám, já se dostám na prdel za sedlem, sedlo mi ujede o metr dopředu. Takže tady chudák sedlo nazbíralo, jak bych to řekla, tunu sněhu. Krása. No a já jdu pokračovat, takže si myslím, že spadnu ještě jednou. Tak tady u kesičky je uklizeno, tady mám už připravené věci na odnešení. Kesy a dokonce už i tady ten bordel je uklizený, dáme panu. Všimněte si, že tady není obrovská deka. Už je složená a všechno, no dneska jsem na sebe fakt hrdá. Tak a teď mi teda ještě chybí vyčistit kesy a odnést zbytek věcí. Tak já už jsem přežila druhé stěhování věcí bez pádu na prdel. A tady mám takhle zbytek věcí, mám tady zase uzdečku, svoje sedlo klasicky a to už mi zbývá jenom zabalit a už tady mám i jakoby helmičku, vestu a zbytek. Kesy jako vždycky, když ji čistím, spí. Mojeď. No je strašně roztomilá, strašně hodná, to vám fakt musím říct. Jako našla jsem tady druhýho perfektního koně. Tak, Kesi už tady úplně usnula a já se tady zase učím jim notat, motat nožičky. Notat, motat? Neumím mluvit. Každopádně motat nožičky, protože chci, aby měla v teple. Kesi, papa. Ahojky, tak já vás zdravím. Dneska je tak nějak okolo 8 ráno, nebo teď je okolo 8 ráno a já mám od 8.30 právě svůj první jakoby trénink z Kesy. Přijede mi moje drezurní trenérka, takže to bude zábava. Uvidíme se právě po docela dlouhý době, protože naposledy u mě byla nějak ještě, když jsem měla lárka, což bylo v podstatě léto, no, to už je pořádně dlouho. Ale každopádně se na to těším, uvidíme, co spolu zvládneme, tak pokud budu mít nějaký videjka, tak vám je sem hodím, ale každopádně teďka se tady jdu pozbírat všechny keksové věci, jdu jí nějak oblíknout a všechno to budeme řešit, prostě spolu chceme vyřešit samozřejmě nějak krmení si jako upravit, aby opravdu Kesi sedělo, pak mi trenérka koukne na sedlo, protože já mám to Chanel a já vím, že ho budu muset přepasovat, ale jde o ten fakt, že ona teďko Kesi má jakoby opadlý záda, takže já se snažím vyvarovat tomu, abych to sedlo musela pasovat teďko a pasovat ho ještě znova, až jakoby nabere. Takže jako doufám, že to aspoň bude nějak docela rozumně sedět jako s dělovkou nebo s beránkem, protože prostě nechci to sedlo pasovat jakoby dvakrát za půl roku, prostě ne, takže se pokusím o to, aby aspoň jako sedělo, ale zároveň nechci, aby to Kesi něco udělalo. Takže kdyby to jako fakt nesedlo, tak bohužel se to sedlo bude muset dělat dvakrát, ale každopádně tak. No a zjišťovala jsem, co se týče ještě zbytku věcí a budu si muset koupit ještě asi nový podbřišník, protože ona teďko Kesi má jakoby břicho a nemá záda. Ale opět, ten podbřišník už je teďko na poslední, na sedle, že jo. Takže vidím, že ho prostě budu muset zkrátit, nebo jakoby chápet, že budu muset koupit kratší, takže... Takže tak no, žádná paráda, ale to nevadí, každopádně to se nějak dá dokupy a Kesinka je šťastná, což je na tomto nejdůležitější.
těch věcí tak ukrutně moc. A hrozný bordel zase všude. Ahoj Kesičku, hele, já tady takhle na tebe budu muset posvítit bleskem, protože ono tady nejde světlo. Co to je? Ahoj čumáku. Ahoj. Doufám, že mi pak rozsvítěj. Kesíku, tak ono už na tebe je vidět. Počkej. Ukaž se nám čumáku. No jo. Počkej. Hodna. No to je dobrůtka, viď? Tak já už tady takhle mám věci, všechno přinesený. A Kesík tady, jak jste mohli vidět, luxuje věci, viď? No, no. Ty povíš mi, co to zase děláš? No jo, ty zlobítko. A máš tady soličku novou? Jo, je dobrůtka, viď? Já se vám zase hlásím, stihla jsem se rychle namalovat, protože budeme mít zkusy pár foteček. No a mám takovou vtipnou story, tak mě nakonec teda trenérka nepřijela, takže jsem vzala Kesi prostě normálně na jízdárnu. Musím říct, že dneska se teda slečna docela předvedla, takže z toho místo ježdění skončila lončka, kde jsem zjistila, že hele, je strašně hodná v klusu, strašně hodná v kroku, ale ve cvalu vždycky, když nacválává, tak kope. Takže máme nějakou zábavu, ale pořád lepší než Chanel, ta podsadila zadek a zdrhala. Takže budu radši, když se mě kůň pokusí nakopnout, než aby mi zdrhnul, protože to pro mě bylo strašné vždycky lítat v prímoju po té hale a brzdit, lyžovat. To byly velmi moje oblíbené dny, ale s Kesi to lyžování bylo v pohodě nakonec. Sice je to zlobítko, ale hodný zlobítko, tak tady mám bordel, protože jdeme fotit vánoční věci a je fialový věnec, takže doufám, že se mi podaří zabandážovat. Kesi! Kesi! Bubu, chcem domů? Kesíku! Ježíši, ty seš trouba. Tak já mám teda dofocenu, bylo to vtipný, Kesi byla, musím říct, že docela ukázková, byla hodná, jako, jak bych to řekla, věnec jsme nasadili tak na podruhý, na potřetí, ale opravdu je to mladňunka, hrozně hodná kobylka a já mám z toho radost, takže tak. No a teď mi tady zbývá uklidit věci a nakonec jsem si dresurní trénink přesunula na zítřek, takže tenhle ten vícedenní vlog prodloužím ještě o jeden den a budete to mít minimálně vlog za 3 dnů, aspoň to bude pořádně dlouhý a pro vás to bude takový lepší, protože já zase opět dneška nemám žádný záběry, protože jak jsem Kesi launchovala poprvé, tak jsem nechtěla, víte co, v jedné ruce mít koně, v druhé ruce launch, nebo chápete, v jedné ruce launch, v druhé ruce telefon. No, takže bohužel dneska to máte bez videí z práce, aspoň máte běhající Kesi ve výběhu, protože jsem ji tam pouštila a vlastně jenom co jsem odepla, tak vžum a začala běhat. Je každopádně strašně roztumila a jako dneska byla trošku zlobivá, ale jako hodná, jak to říct, je mladěnka, takže... Takže tak a já myslím, že za tohleto video řeknu tak milionkrát, je mladěnka, nevadí. Tak, tady je takhle první půlka věcí, protože já jsem si přinesla všechno na ježdění a nakonec jsem vlastně jenom lonžovala ze sedlem. No, takže tady mám zbytek, tady nemám nic a tady mám další svoje cajky. Mám jich nějak hodně. A věci konečně uklizený. Tak, tady je zbytek, tady mám takovouhle krásnou tašku, který házím všechno a ohlávka je taky doma. Plus tady takhle mám věci ve skřínce.
A hlavně tady takhle jsou pak boty, takový ten můj typický, jak bych to řekla, bordýlek možná. No a tady takhle mám své oblečení, tašku, pití, no a už v podstatě jenom pojedu. Tak já vás zase zdravím, už jsem opět ve stáji, dneska je znova ráno, je asi 8 hodin a já mám umytý vlasy, na což jsem na sebe hrdá a dneska už budu mít konečně ten drezurní trénink. No, což bude vtipný, protože já jsem vám to včera nedopovídala, nevím, jak jsem neměla čas, ale Kesík byl včera docela fresh. Ne, nebyla nějaká strašná, jenom mi ukázala, že umí kozičku, že umí hrbíček a že umí vykopávat, ale tak jako docela cajk, no. Protože já jsem si nejdřív krokovala a pak mi vlastně, nebo pak jsem se podívala a trenérka mi vlastně napsala, že mi to musí zrušit, no, takže jsem ji vzala na lunch a opravdu jako na rozdíl od Chanelky je hrozný hodná, protože jak už jsem zmiňovala, tak Chanel utíkala, ale Kesi jenom je taková, jak to říct, fresh, no. Ale nedá se čemu divit, protože v poslední době jako v podstatě vůbec nepracovala a já od té doby, co jí mám těch, tak jsme jenom krokovali. Ona je venku tak nehorázná zima, když jsem se přijela, tak mi to ukazovalo -4 a teď mi bylo řečeno, že ten -8, co to sakra je, fuj. Tady je ale jako opravdu hrozná zima, takže úplně nevím, jak ten trénink přežiju, možná ze mě bude rampouch, než skončím. Kexiko, ty sviští, kam mi to utíkáš? No, pryč, viď. No, tam jsou cajky. Tak tady už je takhle Kesínka z půlky nasedlená. Aku. Kesíku, ty spíš, viď? Ale spát nebudeš. Podle mě mi to dá sežrat. Tak, já se vám takhle hlásím, jste mohli vidět nějaký sestřihy z našeho prvního ježdění z Kesy. A nebo prvního, to není jakoby prvního, ale je to první trénink, takže tak. A já vám teda musím říct, že jsem hroznej brambor. No, jako se svým ježděním nejsem spokojená, Kesinka je fakt jako zlatíčku, je tam úplně hrozně dokonalý, ku mně strašně hodná a já jsem za ní nehorázně šťastná, nebo dneska byla strašně hodná, včera trošku zlobila a dokonce jsme dostali pochvalu od trenérky, že se jí líbí, že je superová, že jsem si konečně koupila koně, který mám šanci ujezdit, protože Chanel byla obrovská, že je mnohem větší a Kesinka je proti nějaký střízlík, no ale smála se, že jsem jí to postupně vlastně všechno dávkovala, že jsem jí nejdřív řekla, že kolik je, pak jsem jí vlastně řekla, co to jakoby je, že je jedna půl A1, tak říká, ty mi chceš ten infarkt způsobit, nebo prostě byl takový tip, jakože chci pomalu způsobit infarkt, haha. Ale každopádně jako je s ním spokojená, protože mě Kesinko pomáhal vybrat vlastně můj druhý trenér, takže to bylo takový složitý, ale jak, nebo složitý, prostě bylo to takový napůl, ale nakonec všechno dobrý. Dali jsme dokupy jídlo, dokonce jsme kontrolovali i sedlo a teda Kesi sedlo jakoby sedí a až teprve nabere, tak jí budu to sedlo pasovat kompletně na ní, protože teď jí jakoby neužívám
neuškodí, ale zároveň to není jako 100% napasovaný. Je to v podstatě jako třeba, kdybyste věděli, že váš kůň má komorovou šířku takovou a takovou a takový sedlo a koupili jste ho, ale nepasovali jste ho. Takže to úplně zázračně jako sedlo, za to jsem ráda. A Kesinka se dneska chovala ukázkově, jenom jsme měli před tréninkem takovou trošku veselou příhodu, protože po stájích běhal koník. Takže to bylo takový veselý, no prostě nakládali, vytrh se jim kůň, který pak běhal k výběhům, běhal jako tak kolem celý stáje, což bylo trošku pro mě děsivý, protože já nemám, jak bych to řekla, já mám takový dva maličko, jako, nebo to nejsou jako dva problémy, ale obecně mám problém s tím, když mi kůň jakoby natryská a zdrhne. Z jakýhokoliv, jak to říct, úhlu pohledu. Jakoby nejhorší je to pro mě ze sedla venku, ale že bych s tím byla úplně komfortní, jako co se ze sedla týče třeba na hale nebo na jízdárně, tak to taky nejsem a nejsem s tím ani komfortní na lonži. Protože mi to dělala i Chanel a Chanel, to jsem vždycky odbrusila celou halu, což prostě pro mě bylo takový jako nepříjemný. A z tohohle důvodu já mám celkově takové, jako, jak bych to řekla, vždycky špatný pocit, když s koněm cválám po dlouhý době, a nebo naopak poprvý. Takže dneska to bylo jako by premiéra, to jsme se cválali v nový stáji. Takže tak. No a byla jako upřímně hodná. Zkoušeli jsme spolu pár věcí, nějaký úplně jako základy. No a pak jsme Kesinku dolonžovali, jenom protože jsme prostě cválali chvilku. Ale byla fakt hodná, za což jsem já ráda. A já se vám omlouvám, že mu tady s tím telefonem nehorázně třepu, ale já jsem si taková trošku zmrzlá, bolí mě prst, takže... takže tak, no, trošku jako, musím říct, že se mi i projevila kondice, kterou jaksi nemám. A my jsme teď kolem před chvilkou přijeli domů a za chvilku se otočíme a pojedeme směr Šáňa. Ne, už se za tou svojí šedivou oplutkou těším. A tady mám takový dvě skvosty od mojí trošku dvorní fotografky, nebo tohle už je od někoho jiného, ale tohle je od mojí suhrový kamarádky a je to, musím říct, že nádherný, všechny ty fotky jsou úplně wow. Já už jsem vám to určitě ukazovala, budu si tady právě ty fotky potřebovat jako dolepit, ale tady mám v uvozovkách takovou jakoby zeď všech těch nejhezčích momentek s koňma. Jak kdyby vás někdy zajímalo, tak vám tady taky o tom můžu popovídat. Mám tady prostě první závody, pak tady mám licence, mám tady první závody, kde jsem něco vyhrála a obecně je to prostě taková moje šťastná zeď. Tak v první řadě já vždycky mám prostě normální videa natočený na telefonu, protože bohužel foťák tomu nemám. Pak si je posílám do Macu, protože to mám přes editor, tak je to jednoduchý, tak si vždycky takhle naposílám miliardu videí, který si pak následně hodím do iMovie a v iMovie si v podstatě všechny ty videa hodím dohromady. Povotáčím si je, upravím si zvuk, aby tam aspoň tak nějak seděl. Někdy přidávám hudbu, ale tu už jsem teďko docela do vlogu přestala dávat. A pak je to v podstatě jenom o tom, že si vždycky nastříháte, aby vám seděly ty chvíle, aby vám sedělo to, co říkáte. Jak jsem říkala, upravíte zvuk, no a v podstatě vlogy na světě, třeba tady je dnešní ježdění z Kesy. A já jsem hrozný brambor, ale to už jsem v téhle té části říkala. Každopádně, i kdyby vás to někdy zajímalo, tak vám taky můžu dát takový, jak to říct, jako rychlej tutoriál, jak vlastně dělám videa. Ty jdeš čůra, ty nejdeš za náma. Chanel! Ale i koní. Šanísku, ty už za náma jdeš. Ale jdou i všichni ostatní, viď. Hele. No jo, mladý. Ahoj, Chanel. Ahoj, somráčku. Chanel, budeme tě dneska dokumentovat. Počkej, nakrm Chanel ještě kousek. No jo, pořádně. Pořádně, já mám to na videu. Jo, no, už tě mám na videu. Ty mi vždycky utečeš.
Šmudlo! Pojď sem, Chanel! Počkej! Chanel! Tak už se ti asi po mně nestejská, viď? Šáňo! Šáňo! Tak já vás takhle na chvilku zdravím, já jsem úplně zmrzlá. Ještě jsem si nevzala gumičku, takže mám takhle celou dobu čelenku. No a já teď už mám čelenku vyčištěnou. Jsme tady takový pomazlený a já za chvilku pojedu domů. No, viď. Akorát jakoby docela těžko se mi tady popouští. Je to pro mě taký zvláštní, když mám jednu v Praze a pak tady svýho médiu tady. Byla ráda, kdyby mohli být obě u sebe, no. Ale bohužel každá potřebuje něco trošku jiného, no. A hlavně tohle je fakt ustájení. Dík, mladý, že mě žereš. A každopádně tohle je fakt ustájení, kde já na 100% vím, že prostě i kdybych tady, já nevím, nebyla prostě půl roku, tak Chanel se bude mít výborně a ty seš ksit. A já se tady trošku budem sedět. Co ty na to? Proč mi? Jo, ty si myslíš, že mám jídlo, chápu. Koukejte na toho somráka. To je rodnej somráček. Ale je to pořád můj somrák. Chanel, neoblejzej mě. krásný záběr ze spoda. Tak tady mají koníci krásně senečko. Chanelka teď zrovna jednoho vyhodila. Ne, ale prostě má se fakt výborně. Úplně nejlíp, jak mohla. Se na to prostě podívejte. Jak úplně tady je krásný výběh. Tohle je jakoby jejich zimní. Úplně až tamhle dozadu a tady takovejhle obrovský dvojnásobný je zatím letní. A mě už zmrzl prstík, takže se omlouvám a přestávám na chvilku natáčet. Počkej, nežer mě koní. Tak, Chanelko, ty když už se tady takhle krmíš, tak já asi půjdu, protože mě se jí tady fakt nechce nechat. Ale už jsem kompletně zmrzla a potřebuji se vrátit zpátky do Prahy. Počkej, koní. No, takový vtipný natáčení na pastevku, no, co bych tomu řekla. No, já vypadám fakt strašák, počkající. Podívejte se tady na toho mladýho ďáblíka. Mě tady celou dobu ožírá. Počkej. Chanel, kočičko, papa. Ty tady ještě pokoušeš vejít nakonec. No, má se dobře, dámy a pánové. Ještě jednou, Chanel, papa. Čau. A mě už tady zbývá si jenom zbaličištění a strčit si ho do opa.